Dámy a pánové, naším dalším hostem je Štěpán Pechár. Pan Štěpán Pechár na první pohled vypadá, že je člen baletu Národního divadla, že jo? Ano. Což vypadá jako to. Ale musím říct, že ten váš příběh, jak jste se stal vůbec, jak jste začal tančit, jak jste se dostal do Národního divadla, odkud je strhující. Děkuji. Měli bychom říct, že jste se narodil na Maltě. Ano, maminka je Malťanka, táta je Čech. Maminka je Malťanka, tatínek je Čech. V kolika letech jste přišel do Čech? Naposledy v 18 letech, ale jako když jsem se odstěhoval sem na Dobro, ale my jsme furt pendlovali. Předtím jste tady byl, tatínek tam pracoval jako lékař na Maltě. Ano. Maminka byla Malťanka, ano. Kterou tam poznal. Ano. A tak občas jel se podívat do Česka nebo Československa tak, ještě. Asi jsme pendlovali z hlediska jako tátových pracovních příležitostí. Povinností a povinností. A pak jste sem přišel v 18 letech jako do... původní vlasti se podívat, co se tu děje, odkud vlastně tak trošku jste. Ano, do tátovy původní vlasti. Do tatínkovy původní, ano. Neříkám, že to není moje vlast, tak já miluju i ano. Čechy, i Maltu. Já Maltu ale... taky miluju, když jsem tam nikdy nebyl. To děláte správně, Mate, bezvadná. Jo. No ale tak vy jste sem přišel, to vám bylo 18, česky jste uměl z domova? Tak, táta trval na tom, za což... jsem mu velice vděčný dneska, trval na tom, že jsme se doučovali češtinu a dějepis. To je obdivuhodný. Zeměpis, no. Ano, tak. Byl by výborný pedagog. Je to o to obdivuhodnější, že maminka mluvila maltsky asi, ne? Nebo anglicky. Tak, ale maminka se naučila taky velice brzo, nebo velice rychle česky. Jo, tak to tatínek je silná osobnost. Je to tak. No a tak v 18 se sem přišel s tím, že... S tím, že ano, měl jsem plán vyzkoušet to, jaký to bude studovat takhle na konzervatoři. Já jsem si to představoval jako Hudvinek Válku. Jo, no to je jedna z ideálních představ v Česku. No bylo to tak, že jsme tam měli tělocvikáře na Maltě, A vy jste sem přišel na konzervatoř. No, nejdřív jsem přišel na konzervatoř udělat zkoušky. Mm-hmm. Na Duncan konzervatoř to byla prvně. Protože státní konzervatoř jsem se dočetl, že dělá přijímačky už v 11 letech, 10 letech, takže jsem byl 8 let pozdě, nebo 9, pár let pozdě, takže mě to ani nenapadlo vlastně se tam hlásit. A vy jste předtím tančil na Maltě? No vlastně ne. Jako, chtěl jsem to vlastně říct, že jsme tam měli tělocvikáře, který jako se zajímal o tanec, ale neměl ani jednu profesionální hodinu lekci, takže vlastně to tanečník nebyl. Ale organizoval takový kroužky, kde dával dohromady lidi jako sekretářky. A jo, my tomu říkáme mejdany tady. Tak byl to takový delší mejdan, ale byli mezi námi i třeba vyhazovači z diskotek, no studenti a s náma nějakým způsobem nacvičoval takový pakroky, takový, nedá se tomu říkat jako tanec, to byly spíš kotoule a kliky. A jak se dostat domů při zdi a tak. Taky tak. No čili s touhle průpravou jste přišel. Do Prahy? Ano, přišel jsem do Prahy. A tady jste se... A tady jsem vlastně udělal zkoušky na Duncan Center, kde mě vzali. Posledně jsem se dozvěděl, že vlastně brali jako v podstatě každýho, ale... Jste uměl přijít včas teda. Já jsem tam chodil na tyhle instituce v době, kdy nebrali nikoho asi, no, ale to nevadí. No, ono bohužel tak jako, nebo tehda, tam to vzdělání bylo skvělý jako ta teorie, ale ta praxe nebyla zase tak jako úplně pokročila tak dobrá. Aha. No, ale byla tam paní pedagožka, paní Drapalíková, která zároveň učila i v státní konzervatoři. Aha. A tam mi doporučila, abych šel na burzu mladých tanečníků. To mě zaujalo, že je burza mladých tanečníků. Jo, to je to tam jako věc. Oni tančí a tam někdo dělá jako ten. To dělají vždycky u tance. Jo. Tenhle ten je co? A kolik stojí jako nebo... Pošli mi sem tamhle toho? Takhle přesně to je. Takhle to je? No, tam trošku, bych se rád trošku, vyšel trošku přátelštější. Jestli by mě někdo koupil, schválně. Tak,
Jako do baru, že by si mě koupil jako figurku nebo do auta. Tak já se... do auta. Jo, já jsem na to byl asi podobně, jak ukazujete. Vy jste na to byl tam, podobně. Já jsem tam hrozně překážel, tam byl nejdřív tam byl klasický trénink, to jsem nevěděl vůbec, co to znamená. Jsem tam překážel, do všech jsem vrážel a skácel, ale no a pak... No ale vy jste šel na tu burzu a tam se vlastně nevybral. Burzu právě, ano, a tam byla potom část té burzy. Byla, že jste se měl předvést nějaký vaší variaci, tak jsem předvedl nějakou choreografii, co jsem tam sám vymyslel. A asi jsem z nějakého důvodu tam pobavil toho pana ředitele Slavického, mimořádný chlap, který mi nabídnul, jestli nechci studovat na konzervatoři, no právě, na té státní konzervatoři, ano. Tak to bylo. Takže vy jste přešel na tu státní konzervatoř a tu už jste řádně dostudoval. Řádně, já jsem tam byl měsíc, pak jsem si vykloubil koleno. Takže jsem vlastně z roku... Vlastně dědictví těch kurzů z Malty, ne? Tak asi tak, přesně tak. Takže asi z roku a půl jsem byl na té škole, jsem vlastně asi 3 měsíce chodil na ty lekce, protože ten zbytek času jsem rehabilitoval koleno, ale jo, dostudoval jsem, absolvoval jsem taky z toho důvodu, že ten pan ředitel je opravdu velmi laskavý pán, tak mě nechal mě dostudovat. Třeba si popisujete ten život jako pohádku takovou. Je to trošku pohádka. Vždycky, kam přijdete, tam někdo hrozně laskavý a řekne, tak jdi na státní konzervatoř, tak tam řekne, máš něco s nohou, ale dostuduj to. Já jsem měl obrovský štěstí na lidi a na... Jako na ty, jsem byl ve správný čas, na správném místě. Ale řekněte mi něco malcky, jako já jsem to nikdy neslyšel. Malcky? Šitry den nejdlek. Cože? A jeden onek program. Edenžo program. Edenžo program? Tak já vám něco řeknu chviličku. To je dobře. Edenžo program Czech. On jste námi, že Hadža Palmamed Abel. Má malfavilia, ty jedny snad kelem pasta, snad zopo, šoudala fariet. Hát mají vymny. A party, on jsku zarouhil, dauke nis, baltín li hajrau. Daniel programu, hej, se má on nejdel hážej. Jdy zpěči jenom jiný než pastás, Emma. Jdu ještě s dovolením, já jsem právě bylo představení, co se, jsme hráli v Latrně Magice, teda na nové scéně s Latrnou Magikou, kde jsem hrál roli divocha v představení, které se jmenuje Podivodné cesty Žila Verna, ještě se hraje dodnes. A ten pan režisér si přál, abych jako divoch v jistý okamžik tam najednou jako vydal pár skřeků v nějakém smyšleném jazyce. Tak jsem říkal, že to je skvělá příležitost. A pozval jsem na premiéru naší rodinu, bráchy a tehda tam byl taky na návštěvu bratranec se svojí přítelkyní, taky malťankou. A já jsem prostě nějak, nejdřív jsem se ujistil, jestli tam není žádný malťan v publiku, a pak jsem spustil takovou škálu jako nejpestřejších nadávek, co znám. A teď celá zadní řada, kde byly jako ty moje rodina, se úplně chechtali smíchy, tak samozřejmě náš šéf jako zjistil, že něco bylo v pořádku, ale tak... A divadlo zpozornilo, co se to děje, že se tomu někdo směje. Oni... Ale ono tak, když se to dělá, tak to vypadá, to u nás dělají komici imitátoři. Že takhle předstírají řeči. Vypadá to, že jste si ji vymyslel právě teď, tu malčinu, protože to je tak nezvyklý. Tak nezvyklý, ano, je to tak. A na druhou stranu mají tady malťani nějaký spolek nebo klub nebo něco? Pokud já vím, tak ne. Já vím jenom o těch Čechomalťanech, to by právě skupina doktorů, kteří se ostěhovali na Maltu společně s tátou tehda v těch... To bylo v tom období jako výpomoci, že jo? Ta nějaký lékařský nebo co? Myslím, že 79. rok to byl. To byla politická krize na Maltě, tak jako tady. A, no a spoustu českých doktorů se ostěhovalo na Maltu a teď jsou vlastně většina z nich už je zpátky tady v Čechách a my tomu říkáme jako Čechomalťani a pořádáme čechomalťanské večírky. A... No to je krásný, ale je jako přímo malčky, tak oni tady těch úplně originál malťanů bude asi minimálně, co? To asi jo. To asi. Není, no a tak... Já mám pro vás tyčko. Já na něj koukám celou dobu, no. Abych si ho neodnes asi zpátky. Já jsem si právě říkal, furt mi ho nedává. Možná mě ho jenom ukáže a zavodnese, no. Tak prosím. Hned jsem přemýšlel, jaký jsou malťani, ale teď jste to hodně vylepšil. Tak vám děkuji úctivě. Rádo se stalo. To je Decadence, to je naše taneční projektová skupina, kterou
krom Národního divadla máte ještě jako, abyste se úplně vytančil. Úplně až do bezvědomí. Prosím vás, a vy jste ženatý? Nejsem. Nejste. Ale máte nějakou přítelkyni? Mám. Jednu? Jednu. No ne, tak u vás je zajímavý, jste takový jako silně heterosexuální, že jo, na ty poměry tanečníků, je to až nezvyklý. Nezvyklý, tak jsou tam ještě pořád heterosexuálové mezi námi. Jo, ale vy prý sám říkáte, že pro vás je to tam výhodný, že ta konkurence tam není. Přesně, my to vždycky dáváme k lepšímu, že ty holky tam jsou zavřený s námi celý dny a jsou to krásné holky, ale nemají moc na výběr. No, nemají, no. Zas mají výhodu, že vás najdou mrtě, že jo? Doslova. Doslova, že jo? Štěpán Pechár.